Zdar lidi, vítejte u dnešního videa, ve kterým si budeme povídat o záleží hodně na zvedaný váze. Toť podělaná otázka. Schválně, jestli znáte odpověď. Znáte? Věřím, že jo, protože určitě používáte hlavu, takže vám to došlo. Dáme si úplně jednoduchý příklad. Mám doma jenom 10kilový jednoručky, Aleši. Pomůžeš mě sestavit domácí plán? Bohužel, ale pravděpodobně nedokážu odcvičit všechno, co chci. Kamaráde, řeknu ti na rovinu, že mít doma 10kilový jednoručky je na prd a je lepší mít jich víc. Každopádně, pokud není jiný možnosti, jde i s 10kilovýma činkama například odcvičit skoro všechno. A jak to teda? Záleží totiž na rychlosti opakování, a to hodně. Vezmeme si příklad. Bicepsový přítahy, nejoblíbenější cvik. Co tady asi mám, to tak vypadá. Protože to ukazuju pořád a dávám na tom skoro všechny příklady. Takže, 10kg jednoručky. Jedem. Půjdu rychle nahoru. Je to jednoduchý. Myslím si, že jsou docela lehký a jsem v pohodě. Zvládnu 20 opakování. Potřeboval bych 15kg činky, abych zvládnul jenom 10 opakování. Správně a šokoval víc tě, dobře. 20 opakování je zbytečně moc pro mě, moc lehká váha. Ano, Aleši? A já říkám, ne, Aleši. Jak to teda zařídit, aby 10 kilo bylo vlastně těžších? Najednou, z ničeho nic, lusknutím prstu, zpomal pohyb a začni se víc soustředit. Místo 5 sekund, místo střílení váhy nahoru a dolů, zpomal, začni se soustředit na ten sval, co potřebuješ, jeď 2 sekundy dolů, 2 sekundy nahoru a najednou zjistíš, že 10 opakování je o půlku těžších než těch 20 předtím rychlejších. To je kouzlo. Že? Stejný příklad jde aplikovat na naprosto každý cvik. Pokud máte doma jenom 50kg oboručku a chcete dělat těžký dřepy, rychlý, pam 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 pam, tam z 50kg napálíte 20krát a nebaví vás dělat 20, protože si myslíte, že vám to nic nepřináší, protože je to lightweight, baby, tak zpomalte pohyb, začněte se mnohem víc soustředit na procítění kvadricepsů. 3 sekundy dolů, 3 sekundy nahoru, občas zatněte a najednou 50 kilo bude ve vaší mysli vážit 100 kilo. Protože proč? Pokud se nejedná o sílu, pokud chceme budovat svalovou hmotu, tak na váze nezáleží. Na váze nezáleží. Záleží pouze na tom, co vy dokážete způsobit vašemu mozku skrze vaše svaly za poškození. Váš mozek nevidí, že to je 50 kilo, že je to 30 kilo, že je to 10 kilo. Záleží, jak vy se nastavíte, jak vy ten pohyb danej vykonáte, jakou bolest si způsobíte. S 10kilovýma činkama tímhle stylem jde způsobit mnohem míň bolesti, než tímhle stylem. Váš mozek tenhle pomalej styl vstřebá dvakrát hůř, dvakrát bolestivějc a vydá mnohem více rozkazů pro mnohem lepší růst. Takže ať máte 10 kilo činky nebo jakýkoliv jiný, bod číslo 1. Je to na prd, pohříte si jich víc, ale pokud se nic nedá dělat, tak začněte dbát na výkonu, na tom, jak se to provedli, a zpomalte pohyb, víc se soustřeďte a způsobte si prostě vaším soustředěním, vaší kvalitou provedení daného cviku, způsobte si více bolesti, protože váš mozek nevidí a nezná 50 kilo, 10 kilo. On pouze cítí, jak ten daný sval bolí a na to reaguje. Pokud se jedná o budování svalové hmoty, znovu připomínám. Pokud cvičíme na sílu, jedná se o váhu na čince. Takže, používejte hlavu, nezoufejte, cvičte chytře, dělejte, co vás baví. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem nebo tréninkovým plánem, určitě se mě ozvěte.
Pokud se vám líbí hadry, mrkněte na Fitness.dk. Pokud se vám video líbilo, sdílejte ho, komentujte ho, napište mě, jestli souhlasíte. Teď jsem se sakra kopnul do palce a mezi tím já odsaď padám, protože vy na mě nemáte čas, vy teďka letíte cvičit, protože... vy chcete gejny. Mějte se hezky. Zdar.